Tak beru zase 18, ne? Jo, asi jo. Nevím, já jsem se nepřečetl, kolik budem brát bodů, no. Winter kamufláž nemám, tak musím si vzít dvoubarevnou letní. No, ale nemám žádný ty kamufláže. Ale to vás sbírám, tak. Uvarím bod, prostě, tak to fačíme, tak. Já mám nejkratší bod, jo, tam mohl být brzo. Jsi vedle mě? Jo, tak teď udělám místo. Což jsi rychlejší o hodně, ty. Já mám vyzkoumaný přece ten motor, víš. Je to fakt jak ta BT5, to je strašný masakr. Jo, to je trošku rychlejší, myslím, ale tohle je strašně rychlý. Vždycky je právě s Milanem, Milan má tu T34 taky nějakou a to je strašně rychlá a teď prostě do toho přijdeš s tímhle a nazdar. Takhle na mě půjde hnedka artillery, jak tam dojedem. Tak, nabírám. No a pak asi umřem. Super, a pak jedu doprava, jo? A už tenka jde tank, určitě. Rychle, zaber to. Do piče! No jo, to je 34 tady, tak musím doufat, že jsou jen postarají kluci. Jo, mrtvá. A mě vypadá, to je 34. No, tak to ještě panter, no. Já právě vždycky vypadnu radši od tam a hnedka, jak to zaberem. Já jsem nevěděl, jakoby na tu levou stranu a tam přijde. Tady jedno kopce, abych se pojel, co tady je. Ne, vedle mě se byl ten lehký tank, M4-1A1. Kurva. Jdu do prdele. Já jsem o té půl kiláku, to asi nestihnu. To je pohodě, já jdu pryč. Já mu ujedu. Keď ke mně, vidíš mě? No jo, já mu jedu, tady se schovám. A než se rozjede, tak já jsem v prdeli. A jo, zabiju naši. Ha, mám asistenci za tu tečko. Já se opravu na kopečku v Africe. Ty vole, oni vedle mě je někdo. Já jsem zvedl letadlo, ty vole, to asi přistanu a budu mrtvej. Já jsem trefil panter, co to bylo, ty vole? Nebyl jsem šikovnej, řekněme to diplomaticky, ale. Jsem nějak před mnou zproletěl, ty mám pás to rozdít. A dá jsem hity tomu hajzlovic, co tam máš před sebou. No, já beru mám Ačko, já musím spát tam. Jednička, jako, tu nedám ani, ty vole. Tady najdu na kopec, zkusím mu strefit z hora, jakoby. On byl přímo za tím kopcem, no, já jsem mu dal hity nějaký, tak bych dostal asistenci aspoň, že ho vykostíš. No, nevím, jestli s tou svou municí. Tady tygr. Tak tady mám tygra ještě. Ale po mně artilerie. Já musím odsud do prdele.
To je obrovská výhoda toho, že prostě můžeš vypadnout a zdrhnout, jako. Mně už zabrala ta IS-1. A tady jsem vedle IS-2 naší, tak... A ty dáš se můžeš schovat, no. Kurva. Víš, co je vtipný, já jsem před tebou. V tabulce. Aha. Fakt nechápu, jak to počítá, jen. Ještě tady zabírám teďka, jak jsem tady najel, dobře. Aaaa, do hajzlu Tigr zprava. Tak mě zabije Tigr, vole, já jsem to otočil, tak... A dobrá, jsem zónu. Sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, hajzlu, odsuď, pryč. Tyba, mě se zdala ta IS-1 z toho respu. Co dělal bacha, no, tady když jdeš, tak... Zajímavý jsem ten panter, co mě zranil, jestli tady ještě je, tyjo. Ha, jsem dal kritika, tyjo. Ty máš ještě furt tu M18, ty vole, jsi drsnej. A tady střílím panterovi dozad, k Tigrovi. Dělej. Nám jezdí Tigr dozad. Sučko, já zkusím jít do boku a střílit do boku. Tak. Jesednička to dostala do boku. A teď umřu. To je prostě prdel, jak je to rychlý, jako jo. On ti tam najede teďka. Já ti dostal ten sučko, ty vole. Já jsem odlákal. Ještě jednička jedna tady je. Jsem dostal. Dělej, zaber to. A jdu do prdele. Po třetí zabraná zóna. Pěkný. A už jsi taky druhej, ty vole, jenom jeden borec před tebou, ten má 6 kilů. S 6-3 téčkem. Jako, teď se mi fakt daří, ty vole, musím znát. Tak ty máš ten booster navíc, ne? No vidíš, jsem zapomněl, jo. Jsem tady snažil trefit. Snažil jsem mi trefit letadlo, ale... Ježíš, ten Tigr tady furt je, tyjo. Tyjo, on se na mě počkal. On tě vypnul. Jo, ten Tigr, který jsem dal třikrát jako dozad, tyjo. Ten je úplně zničený, jo. Ale... Já si myslím, že už ho někdo zabil, ale oni ho nezabili. On teda... On si počkal, až jsem se vrátil na výstočinu, tak mě dal. A kobra. Ale až se to vyhrajeme, už doufám, ne? Čekaj, já ho označím na mapě, to znamená, že on je někde tady. Můžeš mě ty úplně? Já už nemám, no, už jsem mě vystříleli.
Ale ta kobra je dobrá, ty jsi taky rychlej s tím. Ono je celkem ale moje fakt jako za stolik to nevydrží, jo. To je trošku jiný výhoda. A, ah, tygr je mrtvej. Tak aspoň, že jsem ho označil, ale jako... Tak potom... Je tady 100 sučko, 150 dvojka. Ne, netrefil jsem ho. Teď double našel. No a přejdu moje tečko někde, ty jo. No 280 metrů. Mě kávečko na Ačku. Mě nám to berou, ty vole, tak. Undamaged, jo, netrefím, ty jo. Já to jdu vybombardovat. On o mě ví, tak já musím bombardovat. Já tady nic neudělám jako s tím kobrou proti tomu KV 85. Ježiš, proč letí všichni, ty jo? Ty mám B17, jo? Kráso. Ale ukradenou. Ježíš Maria Tempeste, ty jo, ne, ani nesestry. Ale co ty je za vocasa, ty jo? Ten s Focke-Wulfem, ty jo. No, boží, ty jo. Tě sundali? No, sundal mě ten protiletecká, ale ty bych mě to měl rozdat nějaký bomby. Hej, ty vole, jo, jo. Jsi měl kliku jak svině, před tebou přelítlo to STZ-ko, to ta 34 a jel do prdele. Pacha, je tam to tečko. Vedle mě ISU 152. Asi jsou mrtvej. Jsou i dva, tyjo. On tě přejel, aby si tě všiml, tak si zacouval a... Ne, tam byl ještě, no oni by dva, tak já nevím, má se smysl respovat. Tak. Ale zkusím aspoň ten, tu druhej, jakoby, kobru. Tak jsem myslel, že to vyhrajem a nic. Ještě jsem rozdal takový hezký kill, jo. Já nemám pořádnou munici. To by bylo... Teď by to bylo dobrý, no. A jako furt máme převahu, kdybychom to teďka vzali, tak prostě to bude rychlý. No ale máme málo tanku, raz, dva, tři, čtyři, pět, já jsem mi tam viděl takových 8 na té zemi aspoň. Teď u toho tygra vyjde to ISU a zabije ho. Jestli ho nezabije ten tygra. Wow. Já jsem to ISU netrefil, ty vole. Teda neprostřelil, jenom hit. Musím obět. Nebyl by. Tak já musím doufat, že... On, že ho tam... Že ho zabije ten tygr. Jo, je za tebou přímo. On jde po tom tygrovi. Jo, jde po něm. Ne vůbec. Zabil ho? Jo. A do hajzlu. Horizontal, ty vole, to by mohlo. Ach jo, jsem to trefil někam blbě. Ty vole, zase hity jenom, ty vole. Oh,
Dal jsem hity, ty, ale neprostřím tady tou municí pořádně toho tygra. Jo, to musíš mít nějaký armor piercing, jinak je to bez... Já se vezmu letadlo. Ještě zkusím z hora, no, tak jako těžko. Zabil toho tygra vedle mě. Tak to je špatný. Ještě jaka mám proti sobě do hajzlu. Ale už je taky mu bývají ty tanky, takže kdybys to nějak dobře vybombardoval, tak se může podařit nějaká halus. Něco má ty vole tu, dělo má. To radši rozsekal, tyjo. Ale zničil jsem to jaka. Jsem potřeboval otočit, ty vole, protože... zabili našeho, tyjo. Já se dívím, že nám nejedou krespu, tyjo, protože... No jedou právě, ty tři jsem tady zabili, tyjo, s tím tygrem. Ten tady jel senka, tady ten ocel. Do bomby, vole. Nevím kam, ale padají někde bomby, tady je. Tady za jesmučko. Tyjo, to je mrtvý, aha, to jsem střílel zbytečně. A přede mnou je tank. Pivo. A je mrtvej. Pěkně, to bylo dobrý, ty. Ve spodu. Počkej, teďka to ještě kapneš po čtvrté, ty vole, a bude to. Já jedu tady s tím, ty vole. Když pojedu spolu, tak to snad dáme. No ten, je ten, ten už má asi 12 kg tady ten blázen. Ty vole, KV2 jsem dal, vole. Hezky. A ještě tam KV85. A já vidím jenom zatím. Je z dvojka vila nahoru na kopec, ale jsem netrefil. A ona mě ne, ona mě jaké. Jo, mám zádech, ty vole. To je protiletecká, ty vole. Po ní. Ty vole, ty to dobře sbíráš teďka. Ani si tu IS-2 já nedám, ty vole, tu ISu. A nemáš artilerku žádnou? No já sami nemám, to je nový. To je nově koupený tank, vole. Asi umřu. Vole, hustý. Doufám, že to nahráváš, ty jo. Jo, jo. Ale už to nestihnu vzít asi. A damage. Je sednička tam někde byla. Podle mě teda moc ne, ale... Ty nevím, 46 000 jsem dostal. A 6400 výzkumných. Hele, já mám slevu na M26E1. Kecáš, ty, já jsem nedostal žádnou slevu. No, 50%? 30. Já tam mám těsně vedle, jsem měl 50. No. Já jsi drsnej, ty vole, ty máš první jako s 8 kilama. Ten za tebou měl 6 trojkový téčko. No, ten konec se mi podařil, ty jo. Ještě mám 5 asistencí, ty jo.